Experti na finance si ve čtvrtek vyměňovali své zkušenosti se svými zahraničními kolegy. Kongresové centrum České národní banky totiž hostilo už 20. ročník Evropského bankovního a finančního fóra. Jsou tady velice zajímavé prezentace. Všichni prezentátoři, tedy speakři neboli mluvčí, mají velice zajímavé úvodní slova, ale potom následují diskuze, která ta slova rozvádí, protože nepředpokládám, že na naše fóra chodí lidi, kteří se chodí jenom poučit, kteří chtějí do toho vložit něco ze svých znalostí a zkušeností. Každé setkání odborníků na nějakou problematiku je důležité, protože ty osobní kontakty vlastně otevírají řešení těch prostorů daleko intenzivněji než výměna mailů nebo čtení článků. A pochopitelně to platí i pro odborníky ze světa financí, ze světa ekonomiky, zvlášť v době, kdy ta ekonomika a finance prodělávají určitou krizi a je nutné hledat nová řešení, tak si myslím, že ta diskuse, otevřená diskuse o problémech, které máme, je velmi, velmi důležitá. Čtvrteční téma Evropského bankovního a finančního fóra bylo investice. A tak slovo investice bylo slyšet na každém kroku. Praha v současné době musí velmi zvažovat rozsah svých investic a hlavně oblasti, do kterých bude investovat, protože prostředky samozřejmě jsou menší, než jaké jsou požadavky. Evropská bankovní a finanční fóra nejsou pouze pro odborníky na danou problematiku, ale také se jich může zúčastnit i laická veřejnost.